Příklad číslo 6. Úprava orientace fotografií. Cílem tohoto příkladu je upravit jednotlivé fotografie podle předlohy. Otevřeme první fotografii. V hlavní nabídce zvolím položku soubor a poté položku otevřít. V odpovídající cestě zvolíme potřebnou fotografii. V našem případě se soubor jmenuje obr01.jpg. Klepneme na tlačítko otevřít a soubor je otevřen. Cílem úkolu je tuto fotografii pootočit, a to o 90 stupňů doprava. Ve Photoshopu provedeme tuto operaci tak, že v hlavní nabídce zvolíme položku obraz, poté položku natočit plátno a poté položku o 90 stupňů doprava. Okamžitě poté se fotografie otočí. Obrázek uložíme klepnutím na soubor, uložit jako a podle zadání do dialogu název souboru vepíšeme dodatek UPR, tedy obr01 UPR. Poté stačí klepnout na tlačítko uložit a úprava tohoto obrázku je dokončena. Druhý obrázek máme oříznout zhruba na zlatý řez. Připomeňme, že zlatý řez je oblast zhruba v jedné třetině šířky i výšky obrázku z každé jeho strany, v němž je ideální, pokud se nachází hlavní motiv. V případě tohoto obrázku by bylo ideální, kdyby se pták nacházel zhruba v této části. Pro ořezání použijeme stejnojmenný nástroj oříznutí. Nachází se zde na panelu nástrojů a aplikujeme jej tak, že se nastavíme do levého horního rohu budoucího ořezu, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem k pravému dolnímu rohu budoucího ořezu. Zde uvolníme levé tlačítko myši. Program nám oblast, která má být součástí ořezu, zobrazí klasickým způsobem, to je samotný obsah, a oblast, která bude oříznuta, je zobrazena šedě. Díky tomu přesně víme, jak bude následný budoucí obrazek vypadat. V tuto chvíli ještě můžeme pomocí jednotlivých úchopných bodů ořez upravovat. Upravovat jeho výšku i šířku. Klepneme-li do prostřed, stiskneme a držíme levé tlačítko myši, můžeme dokonce s ořezem jako celkem hýbat. Pomocí tohoto nástroje můžeme velmi, velmi dobře určit, jak bude obrázek ořezán. Zlatý řez by mohl vypadat zhruba takto. Pokud jsme rozhodnuti, že takto bude vypadat ořez, stačí stisknout klávesu Enter na klávesnici. Ořez je hotov. Tím je tento obrázek upraven podle zadání. U této fotografie je naším úkolem ji správně pootočit. Pootočení jako takové můžeme provést tolika způsoby. Buď může pootočit obraz jako celek, anebo pouze vrstvu, která se v tomto případě rovná celému obrazu. My si ukážeme pootočení obrazu jedním z mnoha způsobů, a to takovým, že pootočíme obraz jako výběr. Nejprve tedy označíme celý obraz do výběru. Na panelu nástrojů klepneme na tlačítko výběr. Označíme celý obraz do výběru tak, že v levém horním rohu stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem k pravému dolnímu rohu, kde levé tlačítko myši volníme. Nyní v hlavní nabídce zvolíme položku úpravy a poté položku transformovat. Obrazí se další nabídka, kde klepneme na položku otočit. Všimněte si, že v mnozích obrazů se zobrazily uchopné body. Některý z nich se stavíme například na pravý horní.
Stiskneme a držíme tlačítko myši a pohybujeme jim směrem leva. V tom okamžiku můžeme obrazem otáčet. Budeme obrazem otáčet tak dlouho, dokud se nám nebude zdát, že je narovnaný zcela správně. Uvolníme levé tlačítko myši a nyní stiskneme na klávesnici klávesu Enter. Tím je operace otočení obrazu hotova. Teď ještě zbývá oříznout nepěkné okraje obrazu. K tomu použijeme nástroj oříznutí. Na hlavním panelu nástrojů klepneme nástroj oříznutí. Nastaví se do levého horního rohu obrazu. Stiskneme a držíme levé tlačítko myši a láhneme směrem k levému dolnímu rohu obrazu. Pomocí schopných bodů můžeme doladit, jak obraz oříznu. Jakmile souhlasíme s nastavením oříznutí, stiskneme na klávesnici klávesu Enter. Tím dojde k oříznutí obrazu. A tím je úprava této fotografie ukončena. Posledním úkolem tohoto příkladu je zrcadlo překlopení fotografie kočky. Úkol je velmi jednoduchý, protože většina programů má pro tuto operaci přímo funkci. V hlavní nabídce zvolíme položku obraz. Poté klepneme položku natočit plátno a následně v podbídce zvolíme převrátit plátno vodorovně. A to je vše. Obraz byl zrcadlově překlopen.